Takže čus lidi, já vás vítám u nového videa. Promiňte, že jsem dlouho nenatáčel, ale chci vám říct to, že bych tě dělal soutěž o 100 PayPal nebo na účet bankovní, vám chci říct takovou soutěž z odběratelů a děkuju vám za takovou aktivitu, prostě že jste mi dali těch 100 odběratelů, je tam je teďka víc. Takže doufám, že tato video vás bude bavit ze site toho z Mobile Life. Uvidíme. Dneska půjdeme dělat práce s nemocnicí, zkusíme. Nevím, jestli jsem o tom dělal video o nemocnici, ale prostě udělám ho tak. Takže nevím, co ještě půjdem dělat za práci. To se vám ještě neukazoval. Ale prostě něco zkusím. Učíme se tady káru. Vezmem si ji. Počkej. Updance. Vezmem. Tak. Já si z toho to přepnu. Protože ty zvuky byly hrozné. Teď se nějakou práci chci vymyslet. Nějakou fakt bemem. Zkusíme to fishing. To je, jestli jsem o tom dělal video. A nebo že bychom zkusili na pláž. Jestli vám s plánem budu mít, já nevím, že ale pojďme tady na pláž. Já jsem se tím teďka jistý, protože zrovna jako jsem se s tou Bobilou dlouho, fakt dlouho nehrál. A mluvím blbě. Domím to. Je to blbý. Já nevím, jestli to tady budu mít, ale asi bych neměl to tady mít. Musím se tady podívat, protože jsem blbý. Nemám to tady, ale jdem dělat práci. Dneska si vyzkoušíme nějaké ještě práce, které jsem nedělal. Myslím, že rybaře jsem nedělal. Nevím. Tady to odpůjdeme. Teď práce. A teď půjdeme rybařit. Takže jako já se teď těším na to. Protože jako já nevím, kolikrát jsem už jako rybařil ty ryby, ale už to bylo párkrát, podle mě. Si myslím. Ale to jsem třeba nenatáčel. Teďka máme jet sem. Okay. Vím, co jsem tě robil, ale já si vezmu to rychlejší. Nepotřebuji pro lidi, potřebuji pro lidi. Je to rychlejší. To důležitou jsem se fakt nemohl vzít. Já nevím, jestli jsme jak blízko, nebo
Jo, bitte bin Whisky. Bitte. Du wirst ein Stück Kuss. Aber fangen wir nicht mal den Kuss. Du bist Brötchen, aber das ist ja gut. Faktisch echt gut, oder was? Nein. Okay, jetzt wird es gut. Wo ist denn die Welt? Seine Basis ist. Ja, wtedy widzimy ten kruch na mapie. Mam bruszczenie go tak to tady. To mi fakt odpada proč. Ja idę na te ryby. On tam by mógł być jakieś wielkie. Zrobię to na mapie fakt wielkie. Okej. Tak. Ne. Nejde. Musíme přetáhnout, pojďte. Ne, ne, ne. Ta ryba nám uplava. Já nechci, aby nám uplavala. Rychlo. Ne, to už nedáme, ne. To už nechytíme tu rybu. Musíme to znova. Vladí. Ta práce mi třeba ani nejde. Já se jdem pro jednou práci, protože tohle se mi fakt nechci dělat. To bych tady byl ještě do půlice. A se zabiju spíš. Rozumím, že bych jde mít spolu. To jde zvolit? To se projedu. Nežive. Projedu se fakt toho. Prostě. No to ještě nedlouho, protože to je pomalu. Takže prostě ještě asi už po 10. vám fakt děkuju. Protože jste dali už nějakých 142 odběratelů. Jak tam bylo takto. Nevím, kolik už. Ale vím, že tam bylo prostě toho docela dost. Už. A za 200 odběratelů uděláme další soutěž. Ještě vám to do... A jestli chcete, tak mohl bych udělat i odhalko za 150 odběratelů, jestli dáte. Nevím, jestli to tam je. Jestli jo, tak udělám rychlý odhalko ještě pak jedno video. Jestli vám už bude 150 odběratelů, uvidíme. Bych udělal ještě pak hned jedno video. A jako bylo by to takový aspoň jako lepší. Ježiš, ona je bouřka. Bouřka ty. Kokos, bouřka. Bouřku jsem úplně nepotřeboval. No. Tak. Jdu se vyspat. Do té lodě. Ještě, že jde spát do té lodi. Krásný sněno. Mohu být lepší. Dobré. A proč pořád prší?
A už nechce by pršelo. Prostě za těch 150 odběratelů udělám to odhalko. Ale až tam bude z těch 150 odběratelů, a já se odhalím, tak posmohu hejt. Ok, prostě nevypadám úplně nejlíp, tak prostě posmohu hejt. Tak. Hele, lidi, to řeknu tak, že teďka už budu končit, ukončím tady to video a udělám, no vlastně, už to teďka budu končit, takže čau. Jo, a musí tam být těch, jo. 150 odběratelů a udělám odhalku, takže čau.